Vážení posluchači, na úvod této epizody musím mít malé přiznání. Řeknu vám, jak se připravuju na tyto rozhovory. Je to celkem jednoduché, v době Google zadáte jméno hosta do vyhledávače a to vám najde spoustu předchozích rozhovorů, jeho sociální sítě, které si proklepnete, věci, které ani sám neví, že na internetu někdy řekl, a dělat novináře v takové době je celkem bez problémů. Pak ale si pozvete hosta, jehož jméno zadáte do Google a nevypadne vám vůbec nic. Maximálně to, že dělá lídra společnosti Mitsubishi Electric Česká republika. Nicméně, kdo zná Romana Poláka, to jsou jeho zákazníci, obchodní partneři a v podstatě všichni v oboru. A troufám si říct, že jej můžou poznat všichni velice dobře díky tomu, že přijal pozvání do studia. A Romane, já si toho moc vážím, protože to je snad první rozhovor, který poskytuješ. Nebude to snad asi první rozhovor, ale rozhodně první podcast. Výborně, takže premiéra podcastu Vše o průmyslu s Romanem Polákem, tak jdeme na to. A shodou okolností Mitsubishi Electric letos slaví zajímavé výročí 100 let od vzniku. Jak ty sám si představuješ firmu Mitsubishi Electric? Všichni známe tři diamanty v logu. Co je pro tebe Mitsubishi Electric? Správně říkáš, Lukáši, ono to má velmi, jak bych řekl, ještě delší historickou souvislost. Ta historie sahá ještě dále než 100 let. Je to rok 1870, kdy v podstatě začaly prapůvody vůbec toho Mitsubishi. A to logo pak vznikalo různým vlastně kombinací různých rodových erbů. Co znamená pro mě Mitsubishi, je to určitě síla. Síla té firmy, oni ty firmy de facto všechny tvořili holding do druhé světové války, těch firm bylo přes 600, takže vlastně z toho ta široká rodina Mitsubishi vlastně vznikla. Mitsubishi Electric 1921, jak správně říkáš, 100 let výročí pro nás. Je to určitě síla té značky, síla společnosti, jenom my máme 12 divizí jako Mitsubishi Electric a díky tomu je to v podstatě velká rodina, skupina, díky které přinášíme inovace a jsme vlastně jedním z lídrů v přihlašování patentů například, takže asi ten vývoj a inovace. Já si myslím, že jsem se někde dočetl právě, že jste byli třetí, což už jako je skvělé místo. Samozřejmě je prostor pro zlepšení na první, druhé, takže možná do dalších 100 let si můžeme třeba ty patenty ještě navýšit a inovace. Nicméně, když se řekne Mitsubishi, tak asi většina běžné populace si představí něco jiného, shodou okolností auto, kterým si přijel. A nakolik je to dobré nebo špatné z obchodní stránky nebo ze stránky biznisu, že to Mitsubishi je spojováno spíše než s obory, o kterých se budeme bavit, s tím automobilismem? Já bych řekl, že je to dobrý pro takzvaný ten brand awareness, to znamená povědomí o značce. Nám to nahrává samozřejmě, že ty tři diamanty opravdu každý zná. Na druhou stranu, jak jsme zmínili možná v začátku, ta historie od 46. roku minulého století už pokračuje vlastně jiným směrem u každé z těch firem nezávisle. Pro nás je to ale možná docela dobrý icebreaker při vlastně setkání s našimi zákazníky a partnery, kdy máme šanci jim právě vysvětlit třeba i tu historickou konexi a naopak samostatný vývoj firmy Mitsubishi Electric, která má velmi široký sortiment a jak říkám, nám to dá potom šanci vlastně to primární zaujetí toho člověka potom nějakým způsobem obohatit třeba i informací o té naší firmě. Já si myslím, že k tomu portfoliu Mitsubishi Electric se ještě dostaneme, ale mě by zajímalo, Mitsubishi jako společnost sídlící pocházející z Japonska sebou nese spoustu takového kulturního očekávání, dědictví a jak je složité pro vás v České republice, potažmo pro tebe ve vedení, balancovat mezi jakýmsi očekáváním těch korporátních standardů a to, že my v České republice na úplně ten japonský způsob bychom asi neslyšeli. Já předpokládám, že musí být zvlášť při vedení jako té strategie směrem k lokálnímu pochopení a uchopení celkem složité. Jak se ti daří balancovat s tímhletím? Já musím říct, že v podstatě většinu své kariéry pracuji pro japonské firmy, takže zkušenost s japonskou firemní kulturou mám poměrně hlubokou.
s tím, že ta japonská firemní kultura je založená určitě na určité subordinaci a respektu k pravidlům. Na druhou stranu tenhle přístup je, řekl bych, lemován, anebo možná ještě spíš, řekl, zdůrazněn velkou úctou a respektem k zaměstnancům. To znamená, firma nebo většina těch firm japonských, tak jak mám tu zkušenost třeba od našich zákazníků a partnerů, a bere své zaměstnance jako svůj kapitál a v podstatě to nejhodnotnější, co má. Takže já třeba můžu říct, že třeba tady v aktuální situaci, která nás postihla, tak jeden z naprosto prioritních úkolů pro mě jako management byl zachování vlastně všech zaměstnaneckých pozic a to za v podstatě jakýkoliv dalších třeba úsporných opatření. Ale zachování veškerých pracovních míst bylo jednoznačně prioritou. Takže ono to je, má to své, řekněme, plusy, mínusy, ale řekl bych, že ty plusy výrazně řekněme, převyšují určité věci, které se musíme naučit, neřekl bych negativa. Tak já jsem rád, že si rozhodně z té kultury berete to nejlepší, ale mě by zajímalo za ty roky té práce, určitě jsi měl možnost osobní zkušenosti, jak to chodí třeba v centrále, ve výrobách, přímo v domovské zemi. Setkal ses tam s něčím, co tě třeba překvapilo natolik, že jsi říkal, tak tohle to by u nás naprosto nebylo myslitelné, neprošlo to, anebo zkusil bych to zavést, ale úplně vím, jak by to dopadlo. Je tam něco, co prostě si nedovedeme představit v tom českém zázemí? Těch podnětů, který člověka, jak říkáš, obohatí a třeba získá tyhle zkušenosti, je tam spoustu. Já bych řekl zase, že třeba když budeme mluvit konkrétně o Mitsubishi Electric, tak je to na japonskou firmu velmi otevřená společnost. To znamená, oproti některým jiným, které jsou výrazně konzervativnější, tak má velké ohledy vlastně k lokálním trhům. A to se nebavíme pouze o rozdílu Japonsko-Evropa, ale dokonce k jednotlivým rozdílům na evropských trzích. To znamená, ta tvorba té strategie, a to ať se bavíme k přístupu zákazníkům nebo zaměstnancům, je do značné míry na lokálním managementu. Spíš bych řekl, když tu otázku položíš takhle, jestli tam něco, co mě překvapilo, tak bych řekl, že mi po letech, kdy jsem byl zvyklý na tuhle tu japonskou firemní kulturu, došly některé věci až třeba po návštěvě Japonska, kdy opravdu tam je vidět ta kultura opravdu ve své ryzosti. A její následování v podstatě pro ty lidi je naprosto automatické. A tudíž, ačkoliv se umím s tou kulturou zžít, až tam v tom Japonsku mi došlo, jak pro ty Japonce samotné jsou ty věci automatické a v podstatě očekávají někdy při třeba prvních návštěvách Evropy, že stejně tak automatické budou tady. Takže vznikají z toho občas i zábavné momenty. Já nevím, na ty zábavné momenty se radši nesoustředíme, to by se ten pořad mohl dostat úplně někam jinam. A já bych se dostal k tématu, okolo čeho se teďka točí průmyslový svět a v podstatě tady tenhle ten podcast všeho průmyslu se doslova točí o tomhle tématu poměrně často a to je digitalizace. Vy mi v Mitsubishi Electric máte samozřejmě už a dokonce dlouhé roky odpověď pro tu digitalizaci průmyslu v konceptu e-factory. A mě by zajímalo, jestli tu digitalizaci taky vnímáte jako ten top trend současného průmyslu. Když jsem se díval na koncept toho e-factory do historie, tak ten se datuje poměrně dávno, takže mi přijde, že to není, že byste teďka odpovídali na nějakou potřebu toho průmyslu 4.0 a tak dále, ale že jste tu digitalizaci konceptuálně vnímali jako potřebnou pro ten průmysl. Je to tak? Určitě ano, v podstatě si částečně si i odpověděl, protože ten vznik e-factory je datován vlastně do roku 2003 u nás, kdy de facto, protože digitalizace je jeden ze stavebních, řekněme, těch kamenů průmyslu 4.0, kde pokud bychom se bavili o tom, co dnes vnímáme, když se ptáš na ty top trendy, tak vidíme to, že to je o měření, analýze, o vlastně nějakých vyhodnocováních efektivity, návratnosti investic po takzvané OEE, tak na všechno toto vlastně odpovídá ten náš koncept e-factory, který zmiňuješ. U nás vlastně do toho konceptu spadá
ještě je spousta dalších vlastně faktorů, které jsou právě také součástí průmyslu 4.0, ať je to robotizace, ať jsou to další. A vzniknul ten požadavek vlastně z toho, že už v tom roce 2003 díky, řekněme, pokročilosti automatizace v Japonsku došlo k tomu, že vlastně primárně na tenkrát výrobní lince servomotorů, která pro nás sloužila jako taková, řekněme, modelová, došlo k vývoji tady těchto vlastně trendů, takovému startu vývoji těchto trendů. A samotné Mitsubishi Electric má více jak 200 výrobních závodů. To znamená, pro nás je to de facto takový inkubátor při vývoji těch novinek pro ten koncept e-factory. A rozhodně, jak se ptáš, můžu potvrdit, že ta naše připravenost, která pramení z té zkušenosti od toho roku 2003, nám určitě pomáhá k tomu, aby jsme i skrze ty praktické zkušenosti dovedly i zákazníkům vysvětlit, co to vlastně ten průmysl 4.0 znamená a co pro ně může ve výsledku v jejich výrobě přinést. Ty jsi zmínil další jeden podle mě z megatrendů, který stále v tom průmyslu lze sledovat, a to je exponenciální zvyšování nasazování robotiky. Vy samozřejmě v Mitsubishi Electric máte širokou paletu a nabídku robotizace, ale abychom byli cool a trendy, tak já bych se soustředil na jednu tu oblast, a to je kooperativní robotika. Kolem ní je spousta fámů, diskuzí ohledně bezpečnosti a nebezpečnosti kobotů. A mě by zajímalo, jak vy vnímáte tu kooperativní robotiku. Troufnu si říct, že nemít v nabídce, když máte tak široké portfolio, by ani nešlo. Ale vnímáte, že ta potřeba těch kooperativních operací opravdu narostla natolik, že je to velká příležitost dalšího rozvoje automatizace i pro ty české podniky? Daří se vám teďka, nevím, je to Asista, tuším správně. Tak je Asista oblíbená? Já bych řekl, že kolaborativní robotika sem vstoupila trošku s takým jako marketingovým podtextem, kdy možná více než reálné požadavky zákazníků byly respektovány, řekněme, požadavky na to, že jak správně říkáš, je to cool. Za nás, řekněme, kolaborativní robot, jak si řekl správně, Asista, je možná trošku jiný, než nabízejí ostatní výrobci, a chtěli jsme jít zase nějakou cestou toho, že mu dáme přidanou hodnotu. To znamená, ten náš kolaborativní robot je robustnější konstrukce, a díky tomu, ve chvíli, kdy třeba použijeme nějaké dodatečné safety řešení, kdy mu dáme určitou zónovost v jeho pohybu, jsme schopni navýšit jeho rychlost. To znamená, ve chvíli, kdy máme opravdu požadavek na obsluhu ve stejném místě, opravdu kolaborují, jak se říká, na jednom prostoru, pak je to kolaborativní robot, ale pokud se zdálí obsluha, tak ten robot se přiblíží v podstatě funkčně klasickému průmyslovému robotu. Díky té větší, řekněme, té robustnější konstrukci je proto schopen být rychlejší a je schopen, což je důležité, být také přesnější. Takže se dostáváme na opakovatelnosti srovnatelné se standardním průmyslovým robotem. To je to, čím jsme chtěli ten náš kolaborativní robot vlastně ozvláštit. Myslíš si, že ta kooperativní robotika může pořád držet ten trend růstu? A čím je to způsobeno? Je to třeba dostupnější cenou? Většinou ty koboty se dají potřídit o něco levněji než standardní průmyslový robot? Nevím, neznám ceník vašich robotů, ale povětšinou to tak bývá, ale hlavně si našli ty koboty cestu k malým a středním podnikům. Sledujete taky ten trend, a to třeba nejenom v robotice, ale i v dalších řešeních, že oproti minulosti stále častěji jsou to menší a střední firmy, které dávají poptávky, kterých se v minulosti báli nebo nebyli donuceni trhem, měli dostatek pracovníků stále. Je to tak, že ty malé a střední podniky, ať už do kooperativní robotiky anebo celkově do automatizace, teďka častěji vplouvají? Já bych řekl, že tady se to netýká jenom malých a středních, že že jsou to i velké podniky, které jsou tlačeny právě nedostatkem pracovních sil, s kterým prostě bojujeme. A i v podstatě v současné době je to opět, co začíná být téma, kdy i přes nějaké vlivy pandemie se přelil určitý pracovní trh, například třeba i do výroby, do průmyslu, tak přesto to nestačí. A to je, řekl bych, ta záležitost, která tlačí obecně k automatizaci a robotizaci všechny výroby. To, co
co zmiňuješ menší a střední podniky, tam určitě ale vnímáme to. A řekl bych, že tady možná je nakonec dobře, že ten marketingový boom těch kolaborativních robotů donesl ty zvěsti o té automatizaci a o té možnosti automatizovat i do těchto podniků, které si možná předtím ani netroufli pomyslet na to, že ta automatizace pro ně je možná. A dnes já můžu říct, že zrovna s Asistou máme za sebou třeba teď nedávno aplikaci, kdy jsme prodali Asistu do pekařství, kde bude vařit kafe. Takže to bych řekl, že je opravdu přesně, řekněme, příklad toho, co zmiňuješ. Myslím si, že ještě pár let zpátky by nikdo z majitelů klasického pekařství, kam si půjdete koupit housky a kávu, neuvažoval o tom, že tam posadí robota, který mu bude vařit kávu pro ty zákazníky. Myslíš si, že jednoho dne už to kafe budou vařit pořád jenom roboti? A tentokrát roboti a ne roboty, protože to vypadá jako, že se blížíme ke stavu, kde opravdu i ty služby přeberou roboti. Těžko říct, zase nejsem až takový vizionář, abych na to dovedl úplně takhle odpovědět, ale jako ten vývoj, když si srovnáme třeba, jakou urazil cestu za 10 let, před 10 lety a před předchozími 10 lety od roku 2010 anebo od roku 2010, od roku 2000 do 2010 a od 2010 do 2020, tak můžeme očekávat ještě mnohé. Promiň, že jsem takhle odbočil, ale já jsem si teďka představil, že tu kávu bych si od toho vašeho robotu nechal udělat, ale pivo bych radši, aby mi natočil nějaký vrchní. Ale pojďme zpátky k rozhovoru. Mě by zajímalo, když teďka poslouchám a ještě nejsem v tom širokém portfoliu zákazníků Mitsubishi Electric, jak to funguje, ten bod číslo 1, zaujalo mě tady nějaké řešení, zaujala mě Asista, jak to funguje od té první konzultace nebo první poptávky u vás, ten follow-up do té doby, než podepíšete a nasadíte robota, aby uvařil kafe? Rozumím. Tam asi je třeba říct, že my v podstatě vnímáme ten trh a rozdělujeme na různé druhy zákazníků. Proto je trošku rozdíl, jestli řekněme ten zájem, ten projekt, dejme tomu, ke kterému by to mělo dospět, je z řad výrobního závodu, nebo je to z řad výrobce sériových strojů. Tam bývá vlastně ta iniciace pokaždé trošku jiná. Nicméně ten náš tým, řekněme, pokud by to mělo vypadat, řekněme, v podobě toho výrobního závodu, ten náš přímý obchodní tým funguje tak, že ti naši lidé vlastně působí jako automatizační experti u těch zákazníků, kde se snaží na ať už jejich podnět nebo na základě informací o nějakých našich novinkách, identifikovat nějaký bod, ať už je to nějaký uzel ve výrobě, který je možné zefektivnit, zrychlit nebo nahradit, řekněme, tomu chybějící pracovní sílu právě automatizací, tak vytipovat a najít, řekněme, nějakou vizi toho řešení. Z něhož vlastně ti naši lidé vytvoří nějaký základní koncept a k němu přizveme z většiny nějakého systémového integrátora, který de facto, když to tak řeknu, z těch našich krabiček, z té naší technologie postaví celý jednoučelový stroj anebo až celou výrobní linku. Já se ptám zcela konkrétně, protože vím, že máte vlastní tým obchodníků a expertů, ale máte taky poměrně širokou škálu integrátorů. A mě by teda zajímalo, kdybych se měl rozhodovat, jestli mám jít za integrátorem nebo mám kontaktovat Mitsubishi Electric, tak v čem se to liší? Je to specializací na segment, je to lokální věc, nebo koho mám kontaktovat? Nebo mám prostě jako napsat Romanu Polákovi a ten to rozdělí na to správné místo, teda nevím, jestli na tohle máš čas, tak jestli mám někde dávat tvůj kontakt, to asi ne, ale jak se mám řídit, jestli mám vybrat integrátora, anebo napřímo mi, co vyšel elektrik? V podstatě ten první kontakt by určitě měl jít směrem k nám a naši lidé vlastně, jak říkám, působí jako vůbec ta první odezva toho pro zhodnocení toho daného typu zákazníka a aplikace. A ve většině těch zákazníků, když bych to rozdělil, máme buď zákazníky typu výrobních závodů, kde, řekněme, působíme s obchodním týmem napřímo a pro realizaci přizveme právě systémového integrátora, kdy dodáváme vlastně na míru kompletní řešení, které tam potom dodá ten systémový integrátor. Trošku jiná situace je u výrobců a sériových strojů, protože tam působí naši lidé opět při nějakém podpoře vývoje vlastně toho prototypu toho sériového stroje. To potom může znamenat třeba vývoj, který trvá x měsíců nebo třeba i rok, kdy vlastně spolupracujeme na
vývoj firmwareu pro ten daný sériový stroj, kde na tom působí naši aplikační technici, naši aplikační inženýři. A po roce vývoje vlastně zákazník začíná vyrábět ten stroj kolikrát třeba i v tisícových sériích. Takže takhle to nějak funguje. Ty integrátoři jsou pro nás v podstatě partner pro výrobní závody a s výrobci sériových strojů vlastně pracujeme de facto s tím přímým obchodním týmem a naším aplikačním týmem. Když jsme u těch integrátorů, mně se zalíbila jedna iniciativa jednoho z nich. Společnost BTech si založila technický kroužek, kde se snaží tu techniku, kterou nějakým způsobem ve výsledku dáváte do toho průmyslu, zprostředkovat i těm nejmladším. Beru to tak, jako že si vychovává mladé talenty, což je určitě vhodná situace, vzhledem k tomu, že situace ve školství je, jaká je, technický obor si vybere málo kdo, protože přece jenom je lepší být influencer třeba na TikToku nebo kdekoliv. A vnímáte to taky, protože vy to hodně podporujete, jezdíte mezi studenty, tak máš pocit, že opravdu ta firma, jako Mitsubishi Electric, je ta, která musí jít za těmi mladými a vysvětlit jim, jak zajímavá ta práce v technice může být, že to prostě jako tady chybí, aby oni to věděli sami od sebe. A jak je to pro vás důležité pracovat s těmi mladými? Určitě to vnímáme jako jednu z velmi důležitých věcí. Tady bych si asi dovolil dokonce říct, že se nemůžeme spoléhat na to, jak to dopadne, protože ten úbytek, řekněme, zájmu vidíme, nebo takhle. Důsledek je úbytek absolventů technických vysokých škol. Ale tady jako bych se nebál přiznat i to, že si myslím, že je to i částečně náš úkol, ten zájem v těch lidech probudit. A proto, jak jsi zmiňoval, velmi se mi líbí právě aktivity BTechu v tom, že oni začínají mnohem dřív před tou vysokou školou. Oslovují v podstatě studenty už od základních škol a přesně tam si myslím, že by to mělo začínat, protože jestliže mám probudit v někom zájem o techniku, čím dřív začnu, tím lépe. Takže pokud si už v 10 letech spálím prsty pájkou a poznám, co to je a začnu prostě, dostanu ještě hlavně možnost si šáhnout opravdu na ty produkty a s nimi opravdu zapojit PLCčko a zkusit si ho naprogramovat a tak to si myslím, že je přesně ta věc, která může těm mladým lidem ukázat to propojení s tou realitou, s tím průmyslem. A myslím si, že to propojení by mělo ještě potom s, řekněme, sekundárním a terciárním vzděláváním prostě být silnější a silnější. Proto i my se snažíme působit potom na středních školách a třeba i pro vysoké školy máme vyloženě dedikovaný program. V minulosti jsme vlastně věnovali spoustu demosetů pro mnoho vysokých škol po celé republice a i teď se znovu k tomuhle tomu chceme intenzivněji vrátit a spolupracujeme vlastně aktuálně s některými vysokými školami na, řekněme, propojení možnosti třeba i diplomových prací, na vývojových projektech, kde se snažíme dát vlastně tomu jejich studijnímu oboru nějaký reálný projekt, na kterém můžeme spolu spolupracovat. Mě by možná zajímalo teďka, jak moc práce je se současným absolventem vysoké technické školy, když už se rozhodnete ho přijmout do Mitsubishi Electric, tak kolik s ním máte práce? Mě to připomíná jeden starý vtip, když nastoupil inženýr do nějaké společnosti, jak mu říkají, ale mladý, tak běž a tam zameď, tady je koště. A on říká, ale já jsem inženýr, tohle já dělat nebudu. Jo, pardon, tak já ti ukážu, jestli jsi inženýr, já ti ukážu, jak se to dělá. Ale jaký je ten fakt, když pominu tenhle ten vtip ve skutečnosti? Je potřeba s těmi absolventy tu technickou praxi nazbírat, nebo je to lepší, než se většinou říká? Já si nedovolím tohle úplně generalizovat, protože máme, řekněme, zkušenosti z obou polů. Máme zkušenost přesně takovou, jako jsi zmínil, kdy ti absolventi přichází a v podstatě mají pocit, že my je budeme přesvědčovat o tom, že jsme nejlepší zaměstnavatel, kde by měli začít. To je pro mě většinou ten první vykřičník, který ukazuje přístup vlastně k nějak, ať už k životu nebo k práci. Máme ale i velmi dobrou zkušenost z druhého pólu. A dokonce i takovou, že třeba někteří naši zaměstnanci u nás začínali na stážích, které třeba
v první chvíli nejsou dokonce ani prvotně o tom, že by to bylo, řekněme, placeno ve formě brigády, ale je to vyloženě čistý zájem dostat se k aplikacím. A většina z těchto studentů u nás potom začne normálně na placené stáži, kdy se velmi rychle jsou schopni třeba adaptovat do konkrétních zákaznických projektů a ti lidé potom jezdí dokonce i na, řekněme, podporu nějakých ne tak komplikovaných zákaznických projektů a podobně, čímž se třeba během 3 let vypracují na takovou úroveň, že pak, když už u nás začínají, tak máme opravdu doslova hotového člověka. S 3letou praxí u nás ve firmě a řekl bych, že tohle je ten ideální stav. Takže existují oba póly a je to opravdu hodně individuální o samotném člověku, jak k tomu chce přistoupit. To asi jako všechno v životě. A teďka bych se chtěl bavit o jednom tématu, které zase nebude moc pozitivní, a to je současný stav věcí a nedávno minulých. Ta krize přece jenom musela odhalit v těch firmách spoustu věcí, které možná sami o sobě nevěděli. A jedna z těch částí je i, jak ty zajímavé řešení dostat k zákazníkům. Ty jsi říkal v tom rozhovoru, že máte specialisty, kteří hledají ta místa, nabízejí víceméně řešení problému, což je skvělý přístup, to kvituji, ale za poslední měsíce se tenhle ten tradiční přístup hodně omezil, nesmělo se chodit do firem, vy jste byli hodně silní a viditelní i prezentacemi na fyzických akcích. Já myslím, že vaše hostesky si pamatuje leckdo. A tohle to najednou nešlo. Jak těžké bylo pro vás se popasovat s tou situací? Zažívali jsme ji všichni a každý jsme si museli najít tu vlastní cestičku. Našli jste si nějaký způsob, jak zůstat v kontaktu, a nebo jste našli i nějaké nové příležitosti, jak být nápomocní těm zákazníkům? Nám se podařilo v podstatě díky, řekněme, i určitému projektu, který jsme nastartovali de facto půl roku, nebo respektive přípravy na ten projekt půl roku předtím, než začala covidová krize. A to byl projekt webinářů, který jsme začali s naším centrálním vlastně evropským marketingem připravovat právě zhruba tak půl roku předtím. Je to těžko říct, jestli to nazvat souhra náhod, nebo jestli to bylo určité vizionářství v tom, že online získává, řekněme, na důležitosti obecně. Takže ve chvíli, kdy tahle ta situace a první lockdown vlastně nastal, tak my jsme v tu chvíli už měli připraveny vlastně vysílací studia jak v Praze, tak v Brně, v našich kancelářích, a spustili jsme okamžitě webináře, které jsme nějakým způsobem měli připraveny, a díky tomu nám vlastně neutekl ten kontakt s tím zákazníkem a my jsme byli schopni udržet, řekněme, aspoň v tom onlineu, který v podstatě byl jako jediný možný v tu dobu, ten zákaznický kontakt a tu nějakou informovanost. Takže nám se podařilo, jak jsi zmínil, prostě najet na tuhletu vlnu těch webinářů a tam jsme se snažili teda reagovat na tuhle nastalou situaci. No. Já se na tohleto téma dost často bavím z pozice marketingu, s marketingem, ale ty si ten, co tomu marketingu přiklepne ty peníze nebo nepřiklepne. Mě by zajímalo, jak to vidíš do budoucna? Zůstane ten online pořád ten nejsilnější nástroj, nebo se těšíte, až se rozjedete na veletrhy, na konference, anebo to bude mix těch věcí nějak optimalizovaný, že jste se naučili, co dobrého ten online může dát, až si řekneš třeba co, a těšíte se přece jenom, jsme v České republice, dát si to pivo s tím zákazníkem je základ a doufám, že jako základ nějaký čas zůstane, minimálně pivovarnictví poroste díky tomu, pak se může automatizovat a můžeme dál točit tyhle ty epizody. Ale jak to vidíš marketingově? Já bych to vnímal tak, že to bude do budoucna nějaký hybridní model, protože, jak říkáš, ono nás to něco i naučilo svým způsobem, dejme tomu v ohledu těch webinářů, pokud to děláme pro široké obecenstvo, těžko se můžeme bavit o tom, že z toho vygenerujeme nějaký konkrétní projekt a že se dostaneme přímo na nějakou konkrétní aplikaci. Nicméně dost často to prezentované řešení může vzbudit v někom konkrétním zájem, protože se to týká zrovna aplikace, kterou řeší. Takže pro nás to znamenalo to, že následně jsme třeba potom dělali menší individuální online setkání, kde jsme třeba ušli konkrétně na vlastně ten daný, na tu danou konkrétní aplikaci a řešili jsme třeba její technické požadavky.
ale přiznám se, že jako takováhle situace nastávala v menší míře. Proto pro nás jednoznačně vždycky bude prostě ten osobní kontakt a nejenom v oblasti marketingové, ale hlavně v oblasti přímo v té fabrice. Jak my říkáme, biznis se dělá ve fabrice. Protože prostě to, že si projdete výrobní linku a to, že tu danou aplikaci prodiskutujete přímo u té mašiny, u toho stroje, abyste se tam podívali a pochopili v podstatě to samotný gro toho, o co tam jde, tak to vám prostě žádná online diskuze přes Skype, Teams nebo jiný prostředek prostě nesprostředkuje. Takže za nás vždycky budeme tlačit tady ten osobní přístup k zákazníkovi u něj v těch daných podmínkách, pro které se snažíme vytvořit řešení, ale určitá část vlastně toho online prostoru nám zase ukázala to, že jsme schopni možná i někdy efektivněji oslovit více lidí a uspořádat, řekněme, pro ně zajímavý program i tady v tomhletom online světě. Takže za nás určitě, řekněme, kombinovaný přístup. Tak já věřím, že spousta posluchačů z řad vašich zákazníků, těch současných nebo budoucích, už se těší, až se potkáte. Tak rád bych se dostal na konec tohoto rozhovoru, který bych vrátil do toho průmyslového automatizačního světa. A zkusíme to zakončit trošku optimisticky. Ono to optimisticky nevypadá. Tady v době natáčení už se zase skloňuje 85. vlna koronaviru, možná i nějaké uzavírky, chybí komponenty úplně na všechno, nejsou čipy, auta se nevyrábí, čeká se na ně dlouho. A přesto to vypadá, že právě automatizace, digitalizace, robotizace může být něco, co poroste stále exponenciálně. A mě by zajímalo, jestli ty osobně tomu věříš. Já ano, ale ty máš ty obchodní čísla daleko lepší. Tak jestli věříš tomu, že opravdu poroste automatizace, jako roste teď? Já jsem o tom naprosto přesvědčený, já o tom vůbec nepochybuju, protože řekněme i ve vztahu k tomu, co jsme si tady zmínili, a to je nedostatek pracovních sil, a řekněme k tomu, že tu čím dál tím jednodušší a řekněme asi i nezáživnou práci, pojďme si to říct otevřeně, lidé prostě nechtějí dělat. A to je přesně úkol automatizace. Ti lidé, kteří, řekněme, jsou potom díky tomu schopni být rekvalifikováni na třeba jiné pozice, kde můžou přinést jinou přidanou hodnotu, pomůžou celkově tomu vývoji a růstu. Takže já tady vidím obrovský prostor ještě pro růst oblasti automatizace právě díky tomu, že dejme tomu jsem schopen porovnat třeba s technologickou úrovní výroby, ať už zámoří, například v Japonsku, anebo i v některých rozvinutějších trzích z hlediska automatizace tady u nás v Evropě. Takže ten prostor máme jednoznačně. Vážení diváci, vážení posluchači, to byl Roman Polák ve svém prvním podcastu. Zastupoval společnost Mitsubishi Electric Česká republika z pozice nejvyšší a jsem velice rád, že jsme zvládli tohleto vlastně hybridní setkání, protože my se vidíme fyzicky, bohužel vy s náma jste pouze v téhleté vzdálené formě, že nemáte tu možnost přidat se k nám na to pivo, na které doufám se dneska dostaneme. A troufám si říct, že bych to mohl zakončit tím, že se oba těšíme, až se někde potkáme, třeba u toho piva nebo té kávy, ať už nám to udělá asista, anebo nám to udělá někdo možná milejší, já nevím, jestli může být robot milý, ale to už nechám stranou. Spíš bych nechal tu asistu pro ty průmyslové aplikace, o kterých si můžete pohovořit, se mnou si můžete pohovořit o čemkoliv z průmyslu, co vás zajímá. A já závěr moc děkuji Romanovi, že si udělal čas pro tento rozhovor a že vůbec něco na tom Google teďka dohledám, i když to zase bude něco, na co jsem se ptal já. Lukáši, já za mě moc chci poděkovat za milé pozvání tady do tvého pořadu, který vnímám jednoznačně jako jeden z opravdu hluboce zaměřených na automatizaci. A jsem rád, že Mitsubishi Electric dostalo příležitost říct svůj názor a náš pohled na automatizaci tady v České republice. Díky moc za pozvání. Tohle bylo z dnešní epizody vše. Doufám, že se vám líbila. Nezapomeňte odebírat další díly všude, kde jste zvyklí. Pokud nevíte, jak na to, tak mě kontaktujte. Myslím, že kontakt na mě na tom Google je celkem lehce dohledatelný a těším se někdy příště. Naschledanou a naslyšenou. Naschledanou.